K Bastardu jsem se dostala tak, že jsem brouzdala po internetu a najednou jsem našla Bastardí stránky. Vzhledem k tomu, že ráda kreslím a mám ráda grafiku a podobně, jak jsem chtěla zkusit, jestli to třeba i někdo jiný ocení než jenom já, tak jsem to zkusila a vyšlo to. Myslím si, že spíš okolí, jako, že když něco někde slyším, nebo když se bavíme s přáteli, rodinou a podobně, tak si zaznamenám třeba nějakou věc, která mě zaujme, najednou si v hlavě zanimuju tu situaci a už z toho je nějaký potisk. Je to hrozně různý nebo individuální k různým potiskům. Myslím si, že tak v průměru tak 6 až 9 hodin. Vlastně rozpracuju si třeba 3 naráz a postupně se k ním vracím. Můj nejoblíbenější potisk je Jsem v presu. Popravdě nevybavuju si úplně, jak jsem k tomu přišla, ale určitě to bylo spojením jako preso, presovač a podobně. Strašně minimálně, na to, že jako mám hodně potisků, mi přijde, tak jako vůbec skoro nikoho nepotkám. Když někoho zrovna potkám, tak mám chuť po něm skočit, že má zrovna ten můj potisk. Ale držím se.